Je vás tam dnešního videa a jak jste si mohli všimnout mých laků, tak to bude sbírka mých laků a v tady tom videu se vám nebudu ukazovat, protože moje vlasy, to byste asi nechtěli vidět a mám to v takovýhle velikánský krabičce, ale mám málo laků, takže to nebude zase tak něco jako, že úplně speciál a tak něco, takže můžeme jít na to. První vám ukážu laky, pak jdeme na ty třpytky a takové věci. Takže mám tady 3 stejné tvary a tady mám i značku stejnou. Je to tady ten, který je takovýhle neznačkový, je to fialový, on to vypadá jak modrá. Pak mám takovejhle, který je od Mádlav a tady ten je taky od Mádlav, akorát, že mám jiný víčko. Příběh vám nebudu říkat. Pak mám tady ty. A tady jsou takový prťavý strašně, třeba tady ten fialový, který jsme vždycky kufříku. A pak mám tady ty 2, které jsou takovýhle prcky a není značka. Pak mám tady ty 2, které jsou taky stejný a je to od Vernis Ogles, ten růžový, tady ten takovej, tady ten za k Vánocům, je to od Freedom, takovejhle hezký. Mně se líbí strašně ta barva. Pak mám tady ten, který je od Essence. Pak mám tady ten modrý, takovejhle od značky Klenákor. Já teďka nevím, jak se to říká, ale myslím, že tak nějak podobně Klenákor nebo tak. A pak mám tady ten, který je od Ledom Paris. Tady. No, Paris tam není vidět. Je to vždycky nezaostří. Takže mi to nezaostřilo, takže se omlouvám. Pak mám tady ten, který je takovýhle růžový. Ono to je vidět takovou červená, ale je to růžový a je to od značky LKN. Takovýhle. A pak mám tady ten Ocean, tady ten červený, který je od Carlo and Roman. A úplně poslední lak je tady ten červený, který je od Big Hun. Nevím, jestli se to nějak takhle vyslovuje, ale tolik mám doopravdy laků, mám jich málo. A tady mám takhle odlakovač, je to tady ten, když jsme koupili na Kia někde, ale on se strašně hezky odlakuje. Myslím, že teďka si vůbec nespomínám, ale stál strašně málo korun, takže nevzít ho. Jo. A poslední, tady mám takovýhle ty. A mám tam. Tak já jsem musela zkusit, protože já vypadám strašně a mám opět vlasy, že mám. V tom mám teda takovýhle ty odličovací obrousky na ten odlakovač. A pak mám tady ty takový ty sněžový třpytky na nechty. Tady mám tady ty žlutý. Jinak pilníky máme s mámkou, tady ten růžový, ten černý, takovýhle, mám tady ten červený, to mám strašně málo, jo, už se mi to fakt, už na jedno použití, tak sotva, a tady mám 2 takovýhle tiskátka a je to na tady tu desku, kterou mám docela už zapatlanou a poslední jsou tady ty stříbrný, to mám taky už málo. A to by bylo teda všechno a ahoj.